Bezpečná hypotéka, aneb jak nepřijít o nemovitost a neskončit v dluzích při finanční krizi. V Čechách je zhruba 80% majitelů hypoték, kteří by hypotéku vůbec mít neměli. Proč? Jejich domácí rozpočet je napnutý na maximum. Co vydělají, to odevzdají. Na nezbytné náklady, jako je jídlo, oblečení, energie a na nutné platby, jako je například hypotéka. Každý měsíc stále dokola. Jen cca 20% lidí vlastnících hypotéků mají i jiné rezervy v majetku, penězích či komoditách. Ke které skupině patříte vy? Některá rizika hypotéky. Možný pokles cen nemovitostí, růst úrokových sazeb, dozajištění úvěru, změna úrokové sazby v době fixace, jednorázové zpoplatnění úvěru a ztráta zaměstnání. Co se tedy může stát? Pokud klesne cena nemovitosti, banka bude požadovat dozajištění jiným majetkem. Pokud jiný majetek nemáte, budete muset jednorázově doplatit chybějící výši mezi hodnotou nemovitosti a dluhem nebo doplatit naráz celou hypotéku. Pokud vzroste úroková sazba, zvýší se vaše měsíční platba. Máte-li rezervu, nemusí to být problém. Fungujete-li ovšem v modelu dostanu výplatu, odevzdám výplatu, máte problém. Stejný problém může nastat, pokud banka změní úrokovou sazbu v době fixace. A když nemáte rezervu a přijdete o zaměstnání? Odpověď znáte. Hypotéka v USA. V USA je hypotéka spojena s nemovitostí. Pokud tedy člověk nemá na splátky, odnese klíče do banky. Zůstane bez bydlení, ale také bez dluhu. Hypotéka v České republice. V České republice je hypotéka spojena s rodným číslem. Pokud člověk nemá na splátky, nemovitost se musí prodat rychle, většinou v dražbě, proto pod cenou, a tak nepokryje dluh v bance. Člověk zůstane bez bydlení, ovšem s dluhem. Jak můžeme mít bezpečnou hypotéku a předejít výše zmíněným problémům, pokud nemáme rezervu či jiný majetek? Jak už víte z dílu diverzifikace a portfolio, nemovitost patří ke standardní investici, nikoliv k protikrizové. Bezpečnost hypotéky si tedy můžeme zajistit pouze v součinnosti s protikrizovou investicí. Jediná ochrana je mít, nebo současně s hypotékou vytvářet, dostatečnou rezervu v protikrizové investici. Chcete se dozvědět víc? Spojte se s námi. Rádi vám pomůžeme.